Československá republika vznikla za mimořádně šťastné situace. Na konci první světové války bylo oslabeno Rakousko, Německo a také paralyzováno Rusko. Václavské náměstí. Dnes moderní velký český bulvár. V minulosti tu ovšem kráčela historie. Padaly a rodily se tu režimy. Nejinak tomu bylo v roce 1918. V roce 1918 tu Národní výbor československý sdělil lidu, že je vyhlášena Československá republika. A slavnostní deklaraci přečetl právě pod sochou svatého Václava klasik české literatury a politik Alois Jirásek. T.G. Masaryk, poslanec Říšské rady. Člověk, který v roce 1914 odešel do Ženevy, do zahraničí a poté přesídlil do Paříže, zřídil Český komitet. Přišel s geniální myšlenkou, na svou dobu nečekanou a odvážnou, spojením českých zemí a Slovenska v nezávislém československém státě. Masaryk se orientoval na spolupráci s dohodovými velmocemi. Spolupráce zpravodajská přerostla ve vojenskou a formování československých legií. Masarykova zahraniční akce měla propagovat československou myšlenku v zahraničí. Jejím protikladem doma byla takzvaná mafie. Mafie byla tajná organizace, dnes to zní nepěkně, ale tehdy to bylo normální, která byla sdružením nejvýznamnějších českých radikálních politiků. Na jejím základě vyrostl Národní výbor československý. Organizace, která dala základ budoucí české samostatnosti a zrodila se podle výsledků voleb z roku 1911. Historie je plná paradoxů. A tak Československo mělo vládu, provizorní vládu dřív, než vznikl československý stát. Neboť podle mezinárodního práva stát reprezentuje nejen vláda, ale také území ovládané mocenskými orgány. Armádou, policií a četnictvem. To vše Nová republika neměla a získala až 28. října, kdy se Národní výbor československý prohlásil nejvyšším zákonodárným a výkonným orgánem. A muži 28. října převzali moc. Malý salonek obecního domu, zvaný Český klub. Zde 28. října vznikl jeden velmi zásadní dokument, první dokument československého státu, jímž Národní výbor přejímal moc. Koncipoval jej Alois Rašín a koncipoval je tuškou, vidíte, že to je velké provizorium, činili to na poslední chvilku. Tento dokument spolu podepsali mužové 28. října. František Soukup za sociální demokracii, Alois Rašín za Mladočechy, Antonín Švehla za agrárníky, Jiří Stříbrný za národní socialisty a za Slováky tu byl Vavroš Robár. Politický systém Československa vycházel ze struktury politického života za Rakouska-Uherska. Tvořilo ho množství větších i menších stran. V pěti hlavních názorových směrech byly zastoupeni liberálové, sociální demokraté, katolíci, agrárníci a nacionálové. Československá republika byla státem demokratickým. Demokracie ovšem je pojem velmi relativní v čase a prostoru a v dnešním pojetí by nesnesla asi přísných měřítek. Prezident republiky neměl velké pravomoci, ale měl obrovskou autoritu. Jeho protikladem bylo sdružení pěti představitelů největších českých politických stran, takzvaná pětka. Ti rozhodovali o všem podstatném a jejich rozhodnutí sledovali poslanci jednotlivých politických stran v parlamentu. Politické strany v Československu byly založeny na principu vázaných kandidátek. Poslanec nemohl migrovat mezi jednotlivými poslaneckými kluby, neboť byl vázán na politickou stranu. Volič volil politickou stranu, nikoliv osobnosti.
poslanec podepsal hned na začátku, když byl postaven na kandidátku volební strany, volební revers, bianko. Pokud neplnil příkazy strany, strana pouze vyplnila datum a poslanec rezignoval. Masaryk nestratil ani jako hlava státu nic ze své pracovitosti a ze svých pracovních návyků. Mnoho času trávil v knihovně a vybudoval i na Hradě krásnou pracovnu a knihovnu. A toto je jeho pracovní stůl, u kterého vstával a také psal a tvořil. Zakladatelé státu Masaryk a Beneš byli osobnostmi skutečně evropskými a mimořádnými. Osobnostmi, které si budovali svůj image. Image lidí s ideály humanitními. Lidí s hlubokým sociálním cítěním. Lidí, kterým velmi záleží na jejich obrazu. Jejich obraz, to je jejich literatura, to je jejich obrovské dílo. Masaryk jako učitel, Beneš jako žák. Oba dva ovšem úžasní pragmatici moci. Svrchovanost politická ještě automaticky neznamenala svrchovanost ekonomickou. Bylo třeba vybudovat samostatnou měnu, bylo třeba vybudovat celní hranici a bylo třeba provést pozemkovou reformu. Pozemková reforma je opatřením sociálním, ekonomickým a také politickým. Je zaměřena proti staré šlechtě, německé šlechtě, proti velkým statkům a dává půdu chudým. Sám Masaryk ji nazval největším sociálním dílem první Československé republiky. No a také je tu nostrifikace, to jest přenesení sídel velkých podniků ze zahraničí, z Vídně, Berlína či Budapešti na území Československa, také počištění správních rad těchto podniků. Jedním z důsledků světové války byl nárůst levicových sil. Hlásili se o svůj podíl na moci. Žádali sociální jistoty, pojištění a 8-hodinovou pracovní dobu. Ze sociální demokracie se v roce 1921 oddělila její radikální složka KSČ. Psala se jako sekce třetí internacionály, která měla sídlo v Moskvě. Světová hospodářská krize, odstartovaná popraskem na newyorské burze v říjnu 1929, byla něčím, co československou společnost těžce poznamenalo. Znamenalo to zlom v československé mentalitě. Mentalitě těch bohatých, stejně jako chudých. Padaly velké podniky, ale padaly i podniky střední. Znamenalo to ovšem utrpení těch dole. Přineslo to sociální otřesy, sociální radikalizaci, vliv komunistů i extrémních nacionálů, zejména německých. Vleklou hospodářskou krizi nebyla schopná politická reprezentace vyřešit. Situace v převážně německy osídleném pohraničí byla nepochybně horší než ve vnitrozemí. Proces vyostřuje národnostní problémy na celém území. Mapy předané československou mírovou delegací v Paříži vyjadřovaly účelová tvrzení. Jedním z nich je fikce jednotného československého národa. Ta fikce není náhodná. Když se podíváte do map, které byly předány, vidíte, že se píše o zemích českých a české země zahrnují nejen Moravu, Slezsko a Čechy, ale také Slovensko. Není to náhodné. Smyslem toho tvrzení je stvořit jednotný československý národ, který vlastně by tvořil logickou většinu v tom národním československém státě. Jinak by Československo bylo mnohonárodnostním státem, kde bychom museli zahrnout mezi státní národ i československé Němce. Slováků byly jen 2,5 milionu, když to Němců bylo o celý milion víc. Achillovou patou Československa byla národnostní otázka. Oprávněná emancipace Slováků je prvním velkým problémem. Československo vycházelo totiž ve své existenci z teze jednotného československého národa, takzvaného čechoslovakismu. Slováci byli považováni za větev národa českého a slovenština za nářečí češtiny.
Slováci pochopitelně nemohli být dlouhodobě s tímto postavením spokojeni. Velké vystoupení Slovenské lidové strany, vedené Andrejem Hrinkou, přišlo v roce 1933. V Nitře Slovenská Hrinková lidová strana tehdy přišla s programem autonomie. V témže roce také graduje problém německé menšiny. Na scénu vstupuje Konrad Henlein, který zakládá sudetoněmeckou vlasteneckou frontu. Toto hnutí se přetvořilo před volbami v roce 1936 v sudetoněmeckou stranu. Stranu s velmi výrazným autonomistickým programem. Německá menšina se v průběhu druhé poloviny 30. let stala trojským koněm k rozbití Československa. Československá zahraniční politika se opírá o spolupráci vítězných velmocí Francie a Anglie. Dále o Společnost národů, což byla meziválečná obdoba dnešní OSN, a o spojenectví se státy Malé dohody, o Rumunsko a Jugoslávii. V první polovině 30. let směřuje Evropa k novému kolektivnímu pojetí zajištění bezpečnosti. Edvard Beneš se rozhodl v roce 1934 uznat Sovětský svaz a o rok později s ním uzavřel smlouvu o vojenské pomoci, vázanou také na Francii. Když mu slábly garance na západě, hledal pomoc na východě. V druhé polovině 30. let agresivita Německa silně rostla. A tak se stalo, že Hitler plánuje ovládnutí střední a východní Evropy. A Československo je klíčem ke střední Evropě. V roce 1937 v listopadu se uskutečnila velká slavná porada u Hitlera, kde Hitler řekl, že Československo, onen vřed ve střední Evropě, demokratický vřed, musí být zničeno. V nádherných reprezentačních prostorách Pražského hradu vystřídal v roce 1935 zakladatele státu prezidenta T.G. Masaryka jeho žák Edvard Beneš. Byl zvolen prezidentem Československé republiky. Masaryk mu ještě stál krátce po boku, pouhé ovšem necelé dva roky. V roce 1937 umírá a tím končí ta šťastnější éra první Československé republiky. Rok 1938 je rokem diplomatického boje o Československo. Boj to byl litý a krutý. Květnovou zápletku Československo vyřešilo mobilizací, úspěšnou mobilizací, leč Adolf Hitler stupňuje své požadavky. Kritickým bodem je polovina září, kdy v Berchtesgadenu předložil Hitler britskému premiéru Chamberlainovi požadavky odstoupení československého pohraničí. 29. září 1938 se uskutečnilo setkání představitelů velmocí Benita Mussoliniho, Adolfa Hitlera, Eduarda Daladiera a Neville Chamberlaina. Na Mnichovské konferenci se přítomní bez účasti naší politické reprezentace usnesli na okleštění československého území ve čtyřech pásmech, která byla převážně osídlena německým obyvatelstvem. Našemu prezidentovi bylo jasně řečeno, že pokud se Československo ultimátu velmocí nepodrobí, nebude mu poskytnuta vojenská pomoc a bude stát proti útokům osamoceno. Zkáza Československé republiky byla dovršena 15. března 1939 okupací, vytvořením protektorátu Čechy a Morava a vyhlášením nezávislého slovenského státu. Diskuse o roli Edvarda Beneše v Mnichově, zda měl či neměl přijmout diktát velmocí, zda se provinil na československém státě, jsou diskusemi dávnými a dlouhými. Nicméně Beneš vycházel z předpokladu velkého množství mrtvých v konfliktu, který neměl naději na úspěch. A tak předvídal, a správně předvídal, světový konflikt, který skončí porážkou Německa a také obnovou československého státu.
Konec první Československé republiky nutně navozuje otázku, zda vůbec měla vzniknout. Vznikla totiž za extrémně příznivých okolností a zanikla za okolností extrémně nepříznivých, kdy demokratický stát byl obklopen autoritativním režimem. Odpověď na tu otázku je ovšem jednoznačná, kladná. Československo mělo vzniknout a muselo vzniknout. Je to logické. Je to završení dlouhodobého emancipačního procesu. Procesu, který byl zahájen národním obrozením, kulturním, jazykovým, hospodářským. A republika je naplněním českých a slovenských tužeb politických. Dala základ tradici. Tradici moderní české občanské společnosti, založené na tržním hospodářství, na tradici svobody a demokracie.